Jo, kdysi vyprávěl jsem vám kucí holky. Jo, tomhle stromě, jak jeho větve visely hluboce až k zemi, ale byly bez listí. A říkal jsem, brzo se nám zavěsí na něj lísky zelení a bude to bezvadný pohledění, jak krásně nám stojí ty záclony stromový zelení. Jo, a tamhle holky na břehu zapálili si vodní dýmku, jo, pa, pa, pa. To mě taky zastavilo tady, cítil jsem ten jakoby třešňovej závan a koukám, odkud to přichází, a tam holky kouřej vodní dýmku normálně u břehu. Ha, ha. No, to je teda svět, zajímavý a krásný svět, po ránu u toho zeleného stromu, pa, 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 na břehu, ne, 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 ne.